Ty jo, dobrý dneska. Dneska jsem rozjetý. Fík říká, že mám být dneska pozitivní. Je to týden, kdy vstoupí S do boje o Ligu mistrů, takže tahle liga na ruby je hodně nabušená, nebo já aspoň doufám, že bude. Fík, Bart, na dálku bude Petr Ruma na Kvása. Čau, borci. Dobrý den, ahoj. Čau. Zdravím všechny z Německa. Takže program na dnešek. Probereme Rahmányho, Albion Rahmány. Hele, tam bude nějaký podle mě zrada v těch dvou R. Nezjišťoval jsi to? Proč? No, protože tam jsou ty dvě R, že to nebude podle mě tak jednoduchý s tou výslovností. Se ne, trochu bude bojím. To prostě jenom No, jestli je tady něco jako na Žižkově hr na ně. Jestli tady máme toho kosovského našeho poradce s tou výslovností, díky kterému jsme byli o krok napřed s Krasničím a Tucim, tak když tak, jestli je tam nějaká zrada v Rahmányho, tak prosíme o radu. Ale probereme určitě tohle. Probereme zápasy. Jablonec, Sparta, Slavia, Teplice, tam byl. Bart v Jablonci byl. Fík, všechny ty mače viděl, Petr Ruman, plus navíc viděl Baník, nebo Baníček, no na Slovácku byl Baník, sorry. Liberec, Pardubice, tam si byl ty. Kvása se připojí, protože byl na Sigmě s Bolkou. V bonusové části Ligy na ruby probereme trochu zákulisí Rahmányho přestupu, karty pro trenéry a Jiřího Macnera, novýho šéfa disciplinárky a jeho strach z Pyra a dalších přidružených fotbalových věcí. Na to se těším docela hodně. To bude dobrý. Jinak spoustu věcí dalších najdete na liganaruby.cz, jsou tam první dojmy z víkendu. Tenhle týden tam budou věci z ligy mistrů, taky jsme na pivu v úterý a já už si horší tentokrát fakt nedělám si srandu, ale dělám si žízeň od neděle. Od neděle, to už je dlouho. No fakt docela dlouho, jako cítím se docela dobře, jako v dobrý formě. Dneska je tak hnusně venku, to člověk ani na to pivo nemá chuť, ale myslím si, že úterý to všechno změní. Takže tam se těšíme, je to bohužel úplně plný, díky moc všem, kdo přijdou. Budeme se na vás těšit, ale není to poslední liga na pivu, takže šance určitě budou další. Pojďme na Albiona Rahmányho. Fíku, co to je za playera? No je to player, který je hodně podobný nebo hraje na podobném postu jako Honza Kuchta. Vlastně i když jsme s Bartem studovali jako jeho heatmapu, tak je buď klasický hroťák, ale dokáže hrát vlastně i pod hrotem, což hrál Honza Kuchta hlavně na podzim v té trojici s Hraslínem a s Birmančevičem. Takže bych řekl, že jeho příchod je hodně velký vzkaz o budoucnosti kluka, kterýho ty jsi chtěl za kapitána Sparty, takže myslím si, že to se já... To jsem nechtěl. To se ti ale líbilo jako nápad. No jako protože mám rád ty šílenosti. Ale nepřišel jsem s tím, ale řekl jsem si wow, proč ne? To se s tím jsem přišel já, to by se to líbilo. Já si myslím, že Rahmány asi trošku přehodí tu hierarchii v útoku Sparty. K tomu se ještě dostaneme. Bárte, co to je za playera? V e-scoutu máme takovou, že rubriku, koho nám připomíná. Koho mi připomíná? Nebo koho mi má připomínat? Tyjo, já nedokážu jako z hlavy házet nějaký jména, ale Rahmány určitě je to hodně jako střelec zabiják. To zakončení má fakt skvělý, pravou, levou. Zároveň to není jako nutně jenom zakončovatel, je to právě, jak říká Fík, je to trošku kuchtovský typ. Myslím si, že si dokáže dobře seskočit, dobře rozdat balón, ukazuje o tom právě i to, že měl v rumunský lize, se dostal vlastně na stejný čísla, co se týče klíčových přihrávek jako Kuchta, vlastně 0,8 klíčových přihrávky na zápas, což je vlastně jako patřil k nejlepším hráčům v celý rumunský lize. Měli dost asistencí a přesně tak, jako je to fakt typologicky nejblíž útočník Kuchtovi, což podle mě dává úplně jasný signál, že Kuchta končí, protože nemůže Sparta hrát se čtyřma útočníkama. Myslím, že teď má i tak jako, že typově má ty útočníky takový jako zajímavě různý, že prostě Tuci, Olatunji, Kuchta, že může jako střídat podle toho, jak se jí hodí. A když prostě přivedeš takhle drahýho hráče, tak to je posila do základu. A z těch tří, kdybychom se měli podívat, jestli by to znamenalo konec pro někoho z těch tří, tak je to jasně Kuchta tou typologií a taky tím, že z nich tří jako vlastně nejlíp placený, nejdražší. A samozřejmě víme, že ten zájem o něj je a on sám má zájem odejít.
Je to takhle jasný? Je to takhle jasný, tak on, to, on se tím netají, zájem je, byl z Ameriky, tam se uzavřelo teda okno, on tvrdí, že některé další nabídky byly lepší. Já myslím, že tam byl Bešiktáš jednu chvíli, ale to padlo, je tam Řecko, další možnosti. Já myslím, že Honza Kuchta už je nastavený, že končí ta jeho dvouletá perioda. A to já to nemyslím teďka jako blbě k němu, ale on prostě to tak má, že ty dva roky tomu klubu něco dá a pak zase jde o dům dál. No. Tak teď v poslední době se mu jako viditelně nedaří. Třeba v Rumunsku. Poslední době tě furt začátek sezóny. Já ho taky bráním. Jako je to frér, který byl jednička v útoku na devíce. Při na konci sezóny jsme ho tady oslovovali. Při dvou titulech dal 16 gólů nebo 17. Rahmán mimochodem taky dal 17 gólů v minulý sezóně, ale v méně zápasech než Honza Kuchta. Ale v tuhle chvíli prostě není dobře nastavený. Ale to není jako úplně hejt na něj. On mě třeba říkal, to můžu prozradit, že když se vrátil po euru později, tak jako fakt měl problémy se do toho dostat fyzicky. A já si myslím, že on v tom ještě není, protože a on pro tu jeho nechutnou hru bejt v topu potřebuje. Po zápase s Pardubicama, kde naskočil na 30 minut, tak den poté byl v klidu, ale dva dny poté v neděli otrénoval a musel, jako nebyl schopný sednout do auta a je domů, jako jo. Protože prostě to tělo jako jede v šíleném zápřahu a já myslím, že je možný, že se to na něm třeba ještě není prostě tak dotrénovaný a proto nehraje tak dobře, jak jsme u něj zvyklí a třeba teď v Bukurešti to při vší úctě k němu to bylo opravdu slabý. Jo, tak celkově dva nejlepší útočníci minulý sezóny prostě aspoň za mě jako Mojmír Chytil a Honza Kuchta tak úplně jasně trpí tím takovým post-euro syndromem prostě u Mojmíra Chytila tam byly ještě nějaký zdravotní komplikace, ale vidíme to, že i když hrajou, tak prostě nejsou jako zdaleka jako stoprocentní oproti těm hráčům, co hráli v minulý sezóně, takže hraje tam tohle roli u Kuchty, ale celkově tušíme, že prostě i mentálně je nastavený prostě jinak. No. Jenom poslední věc, ještě když vidíš ten rozdíl, Olatunji, když jsem ho viděl v prvním zápase s AIK Stockholm, jak tam vlez na to hřiště, úplně vysekanej, prostě úplně fakt jako v perfektní fyzické kondici. Asi se na něm projevuje ten rok u Christiana Klarupa, což na většině hráčů typu Kaan Kairinen, ten taky nebyl, když přišel v takovém fyzickém stavu, jako je teď. Tak ten rozdíl úplně bije do očí. Olatunji je normálně, jak skoro připomíná třeba Tomáše Řepku, když přijel na Euro 2000 a byl úplně jak na špičkách prostě furt a Olatunji tu energii má, Kuchťák ne. Já bych taky potřeboval asi člověče rok u Klarupa teďka nějak v poslední době začínám říkat. Petře, mě zajímá tvůj názor na to, jestli vztah Sparta-Kuchta je příchodem Rahmányho vyčerpaný. Pravděpodobně ano. I když on, jak jste se o tom bavili teďka, ono po tom mistrovství Evropy, ono opravdu to není jednoduchý pro ty kluky vlastně, když měli ještě zátěž, když ostatní kluci už odpočívali a byli vlastně nadovolené, mohli načerpat i nové síly. Ono to prostě trvá, to tělo potřebuje i ten odpočinek a bohužel oni toho času na odpočívání neměli moc, takže ono je celkem i pochopitelné, že prostě Kuchtič je teďka v takovém stavu, v jakém je, ale si myslím, že prostě on má kvality, které může prodat, které ukázal vícekrát nebo častěji v lize, a nejenom v lize, i v reprezentaci a pravděpodobně je to ale signál, aby odešel. Já chápu to, o čem se tady bavíme a vidím to taky, že na začátku sezóny není Jan Kuchta v úplném topu, ale já to fakt vnímám jako začátek sezóny a nerozumím, to, jako takhle určitě Sparta by nereagovala nákupem borce za 100 mega, kdyby to Kuchtovi pár týdnů nešlo. Jakože si myslím, že to není jako to není, to narychlo nějak. Si není, nemyslím si, že to je tenhle případ. Já myslím, že prostě Sparta byla jako před koncem sezóny nějak tak jako mentálně třeba připravená na to, že z té přední trojky může jeden hráč odejít. A především jde i o to, jak se cítí ty hráči, protože všichni tři měli výbornou sezónu a všichni tři ještě třeba koukají na nějaký přestup. Ale Sparta si fakt může jako dovolit pustit maximálně jednoho. Takže Harastín vypadá to, že by se jako ten přestup jako nechtěl vydupat, Birmančevič taky ne, Kuchta se v tomhle případě nabízí a hlavně takhle, Sparta se asi nemusí
Takhle, může se posunout ještě tím, že přijde o kuchtu, tak to neznamená, že jako udělá krok dozadu, že naopak prostě může s Rahmánem udělat krok dopředu a celkově osvěžit tu, tu přední trojici, protože prostě Kuchta, ten jeho přínos už by mohl třeba už padat, když by nebyl spokojený, takže jako myslím, že to není reakce na formu, je to prostě jako takový jako rok, tak, se kterým se možná počítá. Rok říká, že přemýšlí o odchodu, říká to Rok. Je to od minulého léta, kdy se objevily ty známky, že chce odejít. On to pak přiznal, nabídky byly, domluvili se s Tomášem Rosickým i v zimě, kdy byly další dvě konkrétní nabídky. On řekl, že ho to zajímá, ale kvůli euru a kvůli druhému titulu zůstal. Prostě Rok opakuje, že by rád změnil prostředí. I ze strany Spart je to hodně drahý hráč. I ze strany Sparty. Rahmány myslíš? Kuchta. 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 Já myslím, že to bude drahé. Jako na provoz. Na provoz, na provoz. Byl i drahý jako na přestup, nakonec nestál těch 100 milionů, co vypadalo na začátku, ale myslím, že to byly 3 miliony euro. Z milion hostování dvojku, dva pak dopláceli, Sparta to srazila tu cenu. Ale prostě ten Honza to opakuje. Jo? Neříkám, že se chová nějak jako blázen, že by si to vydupával, ale taky občas má ten jeho obličej. Jo? Ale to spíš u něj je o náladě. Ale prostě tak Sparta může získat takovýhle hráče, o kterým přemýšlá dlouho. U Kuchty vidí, že ten zájem tam je. Tak... Hele, ještě mě zajímá jedna věc. Ve středu se hraje s Malmé. Můžeš teď podle mě už jako nemůžeš teď počítat s Kuchtou, nebo jo? Já si myslím, že můžeš, protože on není, pozor, on nevleze na hřiště. Já vím, že nevleze na hřiště, ale nebude se jako, na to. Já si jenom myslím, jako, že v tomhle týdnu jako je to bude zajímavý. No. Ale byly i případy, pamatuješ si, Vladimír Soufal, když si vlastně vydupával odchod ze Slávě, odmítal trénovat. Což bylo ještě o dost jako horší situace, tak stejně nastoupil v tom důležitém předkole Ligy mistrů s Mitulenem, takže myslím si, že tam není takovýhle tření, aby jako Honza Kuchta nemohl nastoupit. Nemyslím, že nemůže může nastoupit a může hrát ten svůj prostě nechutný krásný fotbal prostě, ale máš to na půl hlavě. Jako. No, ale tak já si nemyslím, že se budou třeba loučit ve zlým, jakože ale... to může být taková ta poslední příležitost, ještě se dobře rozloučit s těma fanouškama, donést jim Ligu mistrů. Prostě. Může to vzít takhle, řekne, jsme domluvený a já tady ještě jednou jako zamakám a on dokáže být jako hrozně prospěšný tomu týmu. To víme všichni. Zase na druhou stranu si myslím, že půjde do hry Olatunjiv, protože opravdu je ve formě. Byl šetřený. V Bukurešti byl výborný. Teďka hrál Tuci velkou část zápasu v Jablonci, takže si myslím, že a vlastně i výrok Larse Friese před Bukureští před FCSB na Bohemce, když řekl, že Olatunji nemůže odehrát dvakrát 90 minut za 4 dny, tak jasně naznačoval, že v tu chvíli je pro něj Olatunji jako jednička. Jo? Petře, v jakém mentálním stavu, nebo jak je těžký hrát mentálním stavu, když víš, že ti jde o velký přestup, nebo o jakýkoliv přestup, a máš se soustředit teďka na ten match, jako, o kterým víš, že třeba bude jeden ze dvou posledních v tom týmu. Proveď mě tím. Jako zaprvé já bych položil prostě otázku, Sparta má Tuciho, Sparta má Olatunjiho, jako dva vynikající útočníci, kteří teďka trefují a hrají dobře, takže já tak přemýšlím nad tím, kde by vůbec Kuchtič v tom Malmě měl hrát, jo? To je první věc a druhá věc. Mentálně je to jednoduchý, pokud ten hráč vlastně fyzicky nabušený, pokud je vlastně natrénovaný, pokud se cítí dobře, pokud ten fotbal je atletický sport, je to o tom vyhrávat souboje, je to o tom opravdu mít namakáno a pokud ten hráč v mých očích vlastně má tady tuhle stránku pokrytou, tak potom si myslím, že je to aj mentálně jednodušší, protože jakmile hráč s dobrým pocitem jde na hřiště, tak vlastně si dovolí věci, které
které by možná si v únavě nedovolil. A já si myslím, že tohle je právě u Kuchtiče momentálně velký problém, právě že se necítí fyzicky moc dobře, takže nevím, jestli by teďka v tom Malmö vůbec měl nějaký přínos pro to mužstvo, i vzhledem k tomu, že vlastně Tuci a Olatunji na té pozici devítky vlastně odvádějí velice dobré výkony. Nebude Kuchta v lize chybět, teda jestli k tomu dojde? No mě taky, teď jako to je střelec a nemyslím to teďka jenom tím, že dává góly, ale je to prostě Kuchta. Je to titulkovej hráč. Je to tak. Ondřej Kania tvrdí, že extraliga nemá osobnosti, že, a já mám pocit, že fotbalová liga teda ty osobnosti jaký ztrácí. To zase ne, tak v černě bych to neviděl. Ani v jednom případě. Podchází Krejčí a Kuchta prostě, dva bad boys prostě, ale od Rahmaniho mám teda musíme mít taky vysoké očekávání. Vlastně. Byl to hodně žádaný střelec a do jisté míry je to jako fakt, nebo do jisté míry je to obří přestup pro Spartu. Je to obří přestup. Ještě jedna poslední věc k tomuhle tématu. Vy mě znáte už dost dobře a víte, že já jsem jako fakt poslední člověk snad jako na světě, který by nějak mluvil o specifikách české kabiny a o tom, jak prostě to tady děláme nejlíp. Víte, že já chci zahraniční trenéry, pokud jsou dobrý, tak klidně jako napříč všema sportama kamkoliv, totální otevřeno. Jo, jsme v tom jasně zajedno, znáte mě. Mám tady jakoby mírnou obavu, jestli tím, že úplně vlastně opravdu jako nestratíš nějakou tu českou osu týmu, jestli to nebude v nějaký fázi sezóny prostě znát. Jo, protože tam budou fakt ty největší jako borci, ty tahouni toho týmu, kromě třeba Panáka, tak budou zahraniční hráči. Já jsem s tím úplně v pohodě, jakoby po sportovní, lidský stránce, všechno. Na druhou stranu si říkám, jestli ta Sparta se moc nedostává do pozice jako super přestupní destinace, jakože tam ty hráči se ukážou a půjdou. Teďka to ty vidíš, jo, prostě Priske jde ven, krásně, Krejčí jde ven, Kuchta půjde krásně třeba ven. Ale jestli tam přece jenom nepotřebuješ nějaký takový opravdu vojáky typu jako Sadílka anebo kluky, který opravdu jako tuší, že to je velká věc hrát za Spartu nebo za Slávy. Jestli tímhle s tím jako tou internacionalizací, který opravdu musím říct, že strašně jako vlastně fandím, otevřenost světu a tak dál, tak jestli nepřichází Sparta o nějaký švůňk takovej. Ale, jasně, Honza Kuchta trošku vybočuje z těch kluků, který tam vedou teďka kabinu. Jo, prostě z českých, myslím, v tuhle chvíli českých, protože to je Filip Panák, je tam Jarda Zelený, Lukáš Sadílek, velký osobnosti, ale trošku takový hodnější kluci, jo. Jo, zase na druhou stranu je tam Haraslín, to není úplně hodnej kluk, jo, je to jeden z lídrů, protože vlastně i tou řečí, jo. Jo, je tam zase tam Asgeir Sørensen, který zapadá teda spíš do té panákovské skupiny, jo, ale já si třeba Honza Kuchta zase není úplný jako šéf kabiny. Já teďka nemyslím jako směrem dovnitř k tomu týmu, jak působíš jako v kabině, jak to tam máš jako ošéfovaný nebo jako, že nebyl tak zlý, myslíš? Vyloženě český hráči ubývají, jakože Krejčí, Kuchta, takhle. Já si totiž myslím, že nějakého kluka, když vezmeš do Sparty nebo do Slávie, z domácího prostředí, tak víš, že už to samo o sobě je prostě kurva velká věc. Hrajou prostě za Spartu, za Slávy, za Baník, za tyhle jako kluby. Jo. A když se z těch klubů až moc stanou týmy, který budou vnímaný jako hele, oni to tam dělají strašně dobře v té Praze, na té Spartě, budeš tady dva roky, můžeš se posunout dál, jako, že to bude vnímaný jako taková jako fajn přestupní stanice. Jenom tohle jako drobná obava. Víš, jak to myslíš? Vím naprosto, jak to myslíš. Zároveň takhle třeba ta kabina už byla internacionalizovaná hodně v loni a i v době, kdy byl třeba Ladislav Krejčí zraněný, což bylo delší dobu, tak prostě fungovala skvěle. Jakože myslím si, že tam jako není problém v tom, že by třeba tyhle ty hráči nevěděli, co to je jako bojovat za Spartu. A je to celkově udělaný tím, jaký je tam nastavený teď podnebí Priskem, lomeno Friesem. Já si myslím, že mohl by nastat v tomhle tom problém, kdyby se tam začali točit trenéři, kdyby tam prostě se měnil celý realizační tým, ale myslím si, že teď je to tam nastavený tak, že jako
pro Friese i pro všechny ty jako Severany, jako Sparta prostě domovem a jim jako jedno, že to je okay. V Praze. A zajímalo by mě na to docela jako názor Petra, protože jako ten ví, jak to takhle v těch kabinách třeba chodí a jak je to třeba změna jako v Německu oproti jako Česku. No. Petře, povídej. No, výborný téma, protože tam je více aspektů, které člověk musí vlastně nějakým způsobem chápat. Ono je velice důležité, aby Sparta se snažila nadále zabudovávat svoje mladé kluky do toho mužstva, i když je vlastně nabité takovýma hvězdama a nabité vlastně mezinárodní konkurencí, protože tahle navázanost těch mladých hráčů na tu Spartu a vlastně na Prahu určitým způsobem i nechci říct, že přitáhne ty fanoušky, protože fanoušci samozřejmě pokud jsou úspěchy, tak fandí super, ale určitě to pomůže i tomu vztahu vlastně mezi klubem a mezi fanoušky. První věc. Druhá věc, já tam mezinárodní kabina si myslím v mých očích je super, protože pokud ti hráči mají správné nastavení, a což vypadá, že mají, a nevidím vůbec problém v tom, že vlastně přijdou do Sparty, chtějí se ukázat a možná se potom posunou nějakým způsobem dál, přijdou s určitou motivací a opravdu to na tom hřišti je vidět. Ale ta mezinárodní vlastně konkurence jenom toto mužstvo nebo toto prostředí v tom mužstvu osvěží. Ono je důležité dávat pozor na to, aby prostě nevznikly nějaké skupinky, dejme tomu, já nevím, řeknu 3-4 hráči z Francie, další 3 hráči, já nevím, z Chorvatska, jo, aby se tam prostě vytvořily takové skupinky. A další věc je důležité, jak jste o tom ale se bavili, aby byla nastavená správně ta pozitivní kultura v té kabině a i vlastně kultura v tom tréninkovém procesu. Jo. Takže já to vidím velice pozitivně. Já sám mám zkušenost takovou, že jsme měli v Mohuči tenkrát za Klopa 16 různých národností v kabině. A pokud jsou nastaveny prostě ty pravidla, ta kultura, jakým způsobem ti hráči a ten stav se sebou vlastně mezi sebou komunikují a spolupracují, tak je to úplně bez problému a spíš to obohacuje v mých očích vlastně každého z toho hráčů. Super, díky. Já bych ke Spartě řekl jednu konkrétní věc. Jo. Je trošku jinými Dány a Chorvaty. Petr na to narazil, já si pamatuju i Voše Ulicha, ten vždycky říkal, jednoho Voše super, dva pruser. Jo, ale to už je, to pozor, to už je jiná doba, to jako říkám spíš jako vtip, ale ty Dánové se prostě nějak chovají, jo. Vidíš Kairinena, to je Finn samozřejmě, nebo ty Severani, jak se chová Sørensen, Kairinen, Solbakken, ty kluci přišli do Prahy, s nima nejsou žádný problémy, to jsou chytrý chlapy, do toho je. A chci říct jednu věc. Ale víš, že jsem neměl obavy o to, že se to nějak jo, jasně, jako rozeser. Ale já s tím českým vlivem trošku na to zapomínáme, je tam Tomáš Sivok. Protože Tomáš Sivok je strašně důležitá persona toho týmu. On sám mi říkal, že přemýšlí pořád, že by chtěl zase dělat sportovního ředitele, který ho dělá v Českých Budějovicích, ale že teď vidí, že to má smysl, ta jeho práce, a on je opravdu strašně důležitý. Jo, jo. Navíc on dodává i ty emoce. Jo, odešel Krejčí, trošku Kuchta, ale Sivok, pamatujte si ho na hřišti, on byl, to můžu říct, on byl blázen taky. Super, jo, kapitán, jasně. Blázen, a to on dodává. Jo, teďka, takže to je dobrý point. Strašně, a opravdu funguje ten trojúhelník fungoval Priske, Rosický, Sivok. Ten Sivok tam není jako kluk, který tam jako jim pomáhá nosit kužely. Jo. To je fakt jeden jako z bosů toho týmu, který právě dodává tu energii a vlastně i tu českou stopu, navíc zkušenost z ciziny. Super. Jo, prostě, takže ten tam hraje velkou roli. Jo, dobrý pohled, to mě napadlo, super. Petře, jak se ti líbila vlastně Sparta v Jablonci? No, jak se mi líbila, začala aktivně, byla více na míči, já jsem vlastně se naschvál podíval na všechny 3 pohárové zástupce Sparta, Slavie, Baník, právě v tom kontextu, že jsem chtěl vidět, jak zvládnou vlastně ty anglický týdny teďka a vlastně návrat do té ligy. Vytvořila si 2 velice dobré příležitosti, které bohužel nedokázala využít, i když Jablonec taky zlobil a měl tam takové náznaky, které nedokázal dovést prostě do nějaké nebezpečné situace. Co
se mi hrozně moc líbilo, byl ten gól na 1-0, prostě centr do 16, Tuci se tam krásně natočil tělem, nechal si ten balón, sklepnul ho na Hraslína a právě Hraslín potom prostě zůstal v klidu, zasekávačka, podíval se, kde je místo a krásně proměnil. To byl velice hezký gól, který ukázal opravdu kvalitu Hraslína. Druhý poločas v mých očích začal velkou chybou Presiada, který málem vyrovnal na 1-1. A mně to přišlo, jako kdyby od té doby prostě Jablonec začal trošku i víc věřit a začal do toho trošku víc šlapat a Sparta potom začala trošku plavat, měli častěji ztráceli míče a Jablonec se dostával do tlaku. Kdy vlastně i za stavu 1-0 potom vyrovnali díky gólu Puškáče, který ale potom podle mýho správně nebyl uznán. Velice důležitý moment byl potom gól na 2-0, který vlastně určitým způsobem ten zápas i nějak rozhodnul. Tam zase Presiado měl tu asistenci, centr z pravé strany, Tuci se prosadil na první tyči. No a na konci to byla potom bitva, hlavně potom i co se zranil Birmančevič, kdy bylo na něj vidět, prostě, že má obrovské problémy s kolenem a Jablonec do toho tlačil, posunuli i Martince dopředu vlastně na hrotu. Jablonec dal krásný gol na 2-1, ta přihrávka průniková od Fortelného na Martince, ta byla prostě ukázková, vynikající i to převzání míče do pohybu, do 16 v tom prostoru, který skoro tam nebyl žádný, takže to srovnání si myslím, nebo to snížení, kdyby přišlo o trošku dřív, tak by to bylo ještě dramatičtější, ale nakonec to Sparta ukopala a prvních 5 kol, 15 bodů, 5x vyhráli, takže si myslím, že můžou být spokojení. Jirko, jsi tam byl? Byl jsem tam. Ty volal jsem řekl Jirkovi. No to já jsem nevěděl, že to je. Hele, byli tam, Peťa to popsal přesně jak to bylo, Sparta přece jenom taky rotuje tu sestavu, jo, a já bych spíš vypíchl některé jako momenty. Jako skvělý souboj Martinec Wiesner. To bylo opravdu jako natvrdo něco pro tebe přímo pod hlavní tribunou. Ale ten Kuba Martinec je hrozně dobrý. No, jednou se tam srazili, odpadli oba dva. Jo, Wiesnerovi odpískali faul, myslím si, že správně. Jo, fakt šel tvrdě do toho a Wiesner se zvedl a začal řvát důraz. Vlastně to je, byl v tom zápase. Další věc, Petr mě to vzal trošku z pusy, to chování Kuby Martince jako útočníka bylo jako naprosto jako šíleně dobrý, jako to převzetí míče bylo fakt jako od devítky klasický, od dobrý devítky. Další věc, musím říct, že lidi se mě ptají na Twitteru, zlíbil se mi Solbakken. Prostě už tam začíná dodávat to, co se od něj čeká, to znamená ten vyvezení balónu, nahrávka dopředu, občas si s těma klukama ještě nerozumí, ale musím říct, že jsem se o jeho pozici bavil s některýma hráčema a oni říkali, nám ale hrozně vyhovuje v prostředku, notabene ve dvojici, když tam hráč jenom ve dvojici, kluk, který vůbec nekazí. Jo. On prostě nekazí. On radši teda zahraje na jistotu, ale nekazí. Pak se ti to nevalí na tu obranu. Takže já si myslím, že Solbakken, sice mu to trvá dlouho, to se nedá jako popřít, ale jde nahoru postupně, pomaličku se zvedá. Líbil jako se mi slušně. Procpal si mě ho do fantazy, takže mám ještě mít trpělivost. Tak o tom o fantazy bych se já vůbec nebavil. Já si myslím, že ta soutěž už vlastně jako... No mně to nejde. ne, hele, Sparta ukázala sílu, ale na druhou stranu to, co Lars Friis dokonce sám od sebe si vzal na konci tiskovky slovo a začal chválit Jablonec a začal chválit Luboše Kozla a já s ním souhlasím, Jablonec je úplně jiný. Hraje fotbal, má výborný hráče, nebyla holý, ty kluci fakt jsou dobrý, Tekijašky se mi líbil, jo, Martinec taky, to opravdu, ten tým je úplně jiný, než byl v minulosti. Radek posílá Martince do Slávy, že by tam mohl, my se mu vždycky s Klásou trošku kroutíme hlavou teda. On by možná mohl hrát na hrotu, víš, ale... Co bude jako jedno z kruciálních témat týhle sezóny, jestli bude vejš Liberec nebo Jablonec. No, já si myslím, že jakože Liberec byl celou dobu tak jako rozjetý, jako tyjo, teď konečně jako nám to tady začne šlapat. A on a zrovna ten jako soud s tím Peltovým přišel úplně v tu nejhorší dobu, v
tom, že je teď úplně jako reálný, že s tím Jabloncem, který jako si představili po těch posledních třech sezónách, že jako udupou desítky bodů jako pod sebou, že s nima budou třeba jako soupeřit o podobný místa, i když já furt jako vidím Liberec fotbalově kvalitou kádru, vejš, ale tak jako tu zálohu, co postavil Liberec, prostě Nebila, Beran, Fortelný. Beran se mi líbil, Jablonec. Suchan přišel, že jo, teď prostě 36, hráč, který už má teda taky 27-28, ale prostě má s sebou skvělý dvě sezóny, jednu v druhé lize, jednu v první lize. Myslím, že to je hráč, který by klidně za určitých podmínek mohl být klidně pro Plzeň. Jakože. Hele, on furt se to čekalo. Jo, že kdy už to začne proměňovat a začal před těma dvěma lety, že jo, pak v Budějovicích to ukázal taky. Ale já k tomuhle zápasu mám za jednu věc, jo, a to je Tomáš Hipšman. Takže aby jsme na to nezapomněli. Jo. Bylo loučení před zápasem, bylo to výborný. On teď celý stadion stál, řval prostě, protože se sešly jeho kluby. Byl tam Jaroslav Hřebík, jeho první trenér v lize, který ho poprvé postavil v lize za Jablonec. Jo, a potom ho vytáhl do Sparty. A Tomáš Hipšman, bylo vtipný, on tam říkal jednu věc, že on to nikde moc nehlásí, on je takovýhle prostě, že jenom Jablonec dal oznámení, že končí kariéru a psali mu lidi z Ukrajiny, protože to nepochopili, že si má narozeniny. Jo, ale on teda David Pavelka říkal, já jsem tomu nechtěl věřit, že končí, že já jsem se, že bude hrát už jako pořád, jo, že prostě to, že furt na tom hřišti bylo znát. Jo. Já co jsem viděl na jaře, on furt jako to vypadalo, jo. Už nebude hrát, už je moc starý, už nebude hrát a pak zase ho potřebovali a zase tam vlez. No, a to loučení bylo fakt pěkný, s plným stadionem, oba kotle, on obešel, už se hrálo, to bylo vtipný, že obcházel celý stadion a teď postupně lidi se zvedali a tleskali a nekoukali se na fotbal. To je hezký. Jsem to říkal, minulý rok, já myslím, že by ještě mohl hrát Českou ligu, jakože klidně už na to nemá třeba tolik rychlostně, bylo to někdy vidět, zvlášť pod právě Látalem, kde prostě tam ty míče lítaly prostě vzduchem nahoru dolů, musí se to dobíhat, ale v některých zápasech byl furt jako nejlepší. A vlastně teď se přesouvá do takový jako nějaký nový role, trošku agentský, že jo, taky. Myslím, že teoreticky asi prakticky Jablonec začne mít jako docela třeba výhledové nějaký slušný kontakty na Ukrajině. No. Rozhoduje se, co bude dělat. Jediný doufám, že to můžu i slíbit. Vím, co by měl dělat během příštího týdne, a to přijít sem na rozhovor do Ligy na Ruby. Domlouvali jsme se, ptal se mě, mám přijít na podcast. Já říkám, no já spíš myslel na rozhovor, na video, a ono, já bych byl radši takhle na rozhovor jeden na jednoho. On není úplně takový jako showman, ale já myslím, že ten chlap má jako co říct. Ty seš, ale. No jo, no tak. Ty to showmanství tady podržíš. Petře, prosím, připoj pár slov k Tomáši Hipšmanovi. Úžasná leckdy. Podle mě furt jako lehce jako nedoceněná kariéra. Co myslíš? Jako určitě. Já si myslím, že vlastně v tom fotbalovém prostředí má své jméno, je to persona. To loučení bylo opravdu nádherné. To mělo západní parametry. Bylo to dobře i načasované, vlastně, kdy se obě dvě mužstva, ve kterých on působil, potkali, jo, takže vlastně oba dva kotle byly zajedno, což vytvářelo, nebo což to ještě potrhovalo, a já jsem sám zvědavý, co on vlastně bude teďka dál dělat, protože si myslím, že ty svoje zkušenosti, které nazbíral, ať už v Čechách nebo v cizině, tak určitě může dávat dál a budu jenom rád, prostě, když zůstane v tom fotbale dál. No. Já bych možná jenom k Jablonci ještě trošku, mně se hrozně líbil Beran ve středu pole svou pohyblivostí a prostě opravdu aj tím citem pro míč. Jen bych si přál od něho, aby byl trošku ještě možná nebezpečnější do šestnáctky a do zakončení, a líbil se mi hrozně Puškáč aj vpředu, který se rval, který bojoval, který prostě kousal, který dělal Spartě problémy a za něj trošku škoda, že ten jeho krásný gol neplatil. Puškáč, když je zdravý, je dobrý. To je prostě pravda. Můžu, když je zdravý, no. Petře, rovnou prosím tě mi řekni, jak se ti líbila Slávie s Teplicema? Slávie s Teplicema.
Já bych řekl, že to byl prostě úplně jiný zápas. Úplně jiný zápas než Sparta v Jablonci. Slavia prostě hraje svůj fotbal, má na to postavené mužstvo. Hodně se snažili kombinovat přes krajní pruhy, dostávat se vlastně nějakým způsobem do boku a potom centrovanými míči do 16 vlastně ohrožovat soupeře. Byli aktivní tak jak Sparta vlastně, tak i oproti pohárům vystřídali 7 nových hráčů, což ta rotace vlastně ona opravdu té součinnosti až tak moc nepomáhá a na začátku nebo v tom prvním poločase to bylo hodně vidět. Teplice bránili urputně, zaparkovali takový autobus, kolikrát až 6 lidech vlastně před tou 16 na jedné lajně a před něma 4, kteří opravdu bránili a snažili se ty prostory té Slavii nedávat a Slavie to měla velice těžké. Druhý poločas, vlastně do té doby v mých očích výborný Ogba, špatně odhadnul tu diagonální přihrávku od Bílka a Teplice vedli, když to tak řeknu, skoro z ničeho 1-0, i když Ševčík a Zima vlastně tam vypustili to navrácení a tím pádem bylo celkem jednoduché pro Ginga to pravit míč do sítě. V rozhodující okamžik mi v očích přišel v 60. minutě, kdy vlastně Slavie vystřídala 4x, přišel Diouf, Safaris, Vodlický, Chorý. Tak jak Sparta má Slavie opravdu široký kádr, kvalitní kádr a to je prostě pohádka, když člověk potom může poslat takovýhle borce na to hřiště a vlastně Safaris aj rozhodnul na konci ten zápas podobným gólem jako Hraslin ve Spartě. Ta hra prostě té Slavie je jiná, je více o prostě intenzitě, je více o soubojích, je více o druhých míčích, je více o centrech a nakonec to zvládli. Si myslím, že měli trošku více problémy než Sparta, hlavně ze začátku utkání, ale já už si těším teďka na to, na pražské derby. Bárte, zápas tvýma očima. Slavie je jiná a musím říct, že mě to nebaví. Okay, musím říct, že mě ta hra Slavie prostě nebaví a myslím si, že na stadionu byly tisíce lidí, kteří asi se mnou budou souhlasit, především za první poločas, kdy prostě ti přijede tým jako Teplice, který je zdecimovaný zraněníma, nemůžou jim hrát dva hráči, kteří tam hostujou ze Slavie a tenhle a tým nic proti Teplicím, hráli dobře, hráli nižší blok, ale stejně prostě když přijel takovýhle tým, mám pocit na Slavii pár let zpátky, tak třeba chvíli trvalo, než si Slavie jako měli tři šance, který vychytal golman a pak dali gól a pak nakonec dali tomu soupeři trojku, čtyřku, tak teď oni už se ani nevytvářejí pomalu ty šance vlastně a není to, mně se na to ani moc jako fakt hezky nekouká, protože je to prostě překopávaný balón dopředu, je to každá právě zajímavější kombinace, jak říkal Petr, tak končí jako v křídelním prostoru a končí centrem, který obvykle není moc dobrý, až na pár výjimek, takže mě to prostě hrozně nebavilo. Jako až tak? Až tak, no. Jakože v první poločas jsem si říkal, jako, tyjo, o čem to budu psát, jo, vlastně. Druhý poločas tomu chytnul docela zápletku a hlavně ty střídající hráči to ovlivnili, ale zároveň si říkám, jako, kdyby ten Oscar prostě nevystihl tu chybu toho Cikala. Musím říct, že Oscar jako celkově v tom zápase, já vůbec nevím, co tady ten frajer dělá, jako. Ale fakt? Ještě lepší než byl v minulý sezóně. Dovolí se víc, jako mi přijde. Tři góly? Má tři góly, že jo? Tři góly od května. Od května. Dával Plzni teď se mi to spojilo, ale je jako neuvěřitelné. Já jsem viděl některý... Šílený. Já myslím, že jsem tenhle zápas viděl jenom se střih, protože jsem byl na cestě do Jablonce, ale... A to nebyl jen ten gól. Viděl jsem nějaký highlighty z minulých zápasů, co on předváděl v prostředku hřiště a to je teda jako neskutečný. Jo. No. To jako, ale tak zase na druhou stranu, pro nás to není zase taková novinka. My ho máme mezi, já nevím, Hrasínama, Birmančevičema, Kalvachama jako nejlepší, mezi nejlepšíma hráčima ligy. Mě ale překvapuje, že ten frajer jde v mých očích jako nahoru, jako furt ještě.
Fakt mi to tak připadá. Hele, taky, já si třeba myslím, že je to taky jednou věcí, kterou jsme podle mě zmiňovali v e-scoutu, že on už konečně rok hraje jako jeden post, jo. Jo. Jo, on prostě, on předtím byl levej back, pravej back ne, teda hrál pravý křídlo, levý křídlo, šestku, osmičku, desítku, a pomalu mi rukavice si bral na trénink, jo, když to přeženu, ale teď prostě je v centru hřiště, kde pro mě je jednoznačně jeho místo. Pár jmén, na který se tě chci zeptat, Bárte, konkrétně, Ševčík, Jurásek, Zafiris. Tak Petr Ševčík měl fakt dobrý začátek minulého roku, kdy zastoupil za Fejryse, který vlastně se zranil, pak už ho přes jaro vlastně nepustil do sestavy, ale přijde mi, až během toho jara už bylo vidět, že najednou ten jeho jako výkonnostní propad začíná být hodně rychlej. Za mě Petr Ševčík dřív byl fakt zajímavý hráč, který dokázal zrychlit hru naopak svojí dynamikou. Byl to jeden jako z mála záložníků v Česku, který si dokázal přebrat balón hned do pohybu. Byl zároveň jak jako driblingem vybavený, tak vlastně skvělou přihrávkou. Teď se nepouští jako do ničeho. Já mám skoro pocit, že jako fakt hraje lehce jako se zataženou ručkou i vzhledem k nějakým těm jeho zraním a hraje alibisticky, nezrychluje hru, naopak ji zpomaluje a věc, kterou teda nepochopím, to nevím, jak se jako hráči může s časem zhoršit, prostě nemá centr. On nemá, standardky kope hrozně, centry kope vlastně ze hry hrozně, přitom jako má teď v boxu hráče, na který by se mu to mělo centrovat líp, ale já myslím si, že tenhle ten zápas ukázal, že prostě Slávě už by se měla vydat směrem za Fejryse, směrem možná i Buška, Prepsla. A že prostě ta Ševčíková role tam pomalu padá. Zároveň Matěj Jurásek, no... Já chci víc. Já chci víc určitě, protože prostě víme, že ten kluk to v sobě má a furt prosíme o šance, ať je dostává. Teď jsou. Nevyužívá to, jako... Možná mu nesedí systém, já celkově asi nejsem příliš v trpišovského podání fanda toho 3-4-3, mně to prostě nepřijde, jako, že to moc funguje a myslím si, že Jurásek v tom trošku trpí víc, jako než kdyby vždycky hraje líp, když hraje klasický křídlo a má za sebou jako klasickýho beka, ale... Je to málo, myslím si, že i jako snahu tam tolik nevidím. No. A Zafiris chytil to jako teď za správný konec. Fakt tuhle sezónu má s sebou vlastně teď tři zápasy, kde odehrál aspoň jako, kde odehrál podstatnou část jako utkání, nebo tady hrál půl hodiny, ale on z toho udělal podstatnou část utkání. A po každý byl skvělej. A dvakrát byl v naprosto defenzivní roli toho Bulldoga v Evropě. Teď byl v roli vlastně hráče, co má rozhodnout zápas. Chtěl balón, furt se hlásil. Chtěl furt balón, teď dal už podle mě za poslední tři zápasy dvě tyčky jako z přímáku, prostě fakt se jako rozjíždí. Ono na něm je vidět, že hrozně moc chce, jakože fakt hrozně chce, někdy až moc. A myslím si, že ho to někdy jako sráželo na tom jaře. A z toho, že prostě bude hrát v srpnu, za Fejrys pravidelně a dobře, tak to bych si do svého předsezónního binga nedal. Jako okay. Úplně Petře, překvapení. Petře, chceš doplnit Bárta v nějakých těch jeho postřezích? No, mě zaujala ten názor vlastně na tu hru té Slávie. Ono, co já jsem tak vypozoroval za těch prvních pět kol České lize, vlastně, že většina týmu v té lize je opravdu fyzicky, atleticky velice dobře připravená, že dokáží běhat, dokáží vlastně nasprintovat kilometry, ale co v mých očích hodně chybí, je taková ta speciální fotbalová vytrvalost, jo? Což se ukáže vlastně v těch rozhodujících momentech, ať už je to ve vlastní 16, nebo hlavně v soupeřově 16. Prostě taková, my o tom mluvíme jako kvalita prostě na tom míči, opravdu ta maximální koncentrovanost v těch rozhodujících fázích, jestli ten balon dám teďka, jestli ho střelím po zemi nebo nahoru, jestli ta přihrávka je správně načasovaná, jestli je správně prudká do správného prostoru na správnou nohu. A tohle co si myslím, že je obrovský rozdíl, nebo dělá rozdíl vlastně v té kvalitě těch týmů. A
tam vidím vlastně trošku, nebo trošku, no obrovský rozdíl vlastně třeba i mezi těma, mezi Slaví, Spartou, i Baník má vlastně velice kvalitní kádr a ostatními mužství v lize, kde vlastně by se možná mělo víc na tom pracovat, na té speciální fotbalové vytrvalosti. Jo? To jsou takový ty malý, krátký pohyby s míčem, prostě rychlé zasekávačky, otočky, přihrávky na malém prostoru pod velkým tlakem a Slavia vlastně má problém, pokud ten soupeř přijede, pokud vlastně začne bránit, pokud začne odputně bránit, tak má problém se takhle přes ně dostávat, i když jsem přesvědčený o tom, že vlastně postupem té sezóny, když vlastně bude nahráno více zápasů, takže i ta hra dopředu se zkvalitní. Trpišovský se bude, že to bude po repre pauze, že se ta ofenzivní hra zlepší. ale já nejsem přesvědčený úplně, jakože si myslím, že tohle je celkově tím stylem hry, co Slávě teď chce hrát. Že zatím to vychází výsledkově, ale vlastně, když se ohlídneme na ty zápasy, tak vlastně kromě ten s těma českýma Budějovicema, který byli jako absolutně vlastně dostali gol ve druhé minutě, byli odevzdaný, tak žádnej z nich jako nebyl fakt jako přesvědčivý a hezký od Slávie, bych řekl. Jakože i v té Evropě Jindřich Trpišovský zmiňoval, no tady v lize je to těžký ty zápasy, ale pak přijede Union San Giloa. A vlastně totálně jako tady vytvoříme si proti jim spoustu šancí. Já jsem doma na tom zápase byl a Slávie jako dala 3 góly ze 3 střel na bránu, jako, že hráli dobře, to byl zrovna jako fakt hezký výkon, ale taky jim hrozně pomohla efektivita. A ten zápas venku, to prostě nebylo hezký taky, jako, takže prostě já zatím to je hodně na sílu a jsem fakt zvědavý, jestli teda po té repre pauze, kde ale ti zase odjede ta půlka toho týmu třeba. Já nevím, jestli tam je nějaká dohoda o tom, že třeba ty kluci, co byli na Euru, jako Mojmír Chytil, který to právě teď jako, je, jako stěží, jako se prostě snaží jako dohnat, vůbec takže nepojedou. Repre pauza asi, vole. No, co září, se hraje? Září. A co hraješ? Začátku září. Přátelák? Ne, už Liga národů. Mě hrozně zaujalo, co říkal Peťa. Jo. Já o tom přemýšlím často a to jsou ty detaily ve hře. Jo. On mluvil i o pohybu, ale i třeba o přihrávkách. Byl jsem na Hradci s Duklou a byl tam přesně detail, o kterém mluví Petr, a který dělá rozdíl mezi hráči. Matěj Koubek, člen kádru na mistrovství Evropy do 21 let a takový usilovný útočník, jeho taťka byl výborný ligový hráč, naskočil ve druhém poločase, dostal se do situace podobný trošku jako Tuci v Jablonci. Byl zády k bráně, proti němu byl Adam Vlkanova. A ten Matěj Koubek prostě ho zazdil. Adam byl natočený tak, že potřebuje ten balon viditelně dostat na levou nohu, protože byl vlastně zapřený v té pravý, byl natočený, bránu měl bokem od pravého ramene a on to dá na pravou nohu. A je to na 2 metry nahrávka, navíc Matěj opravdu dobře si ten míč pokryl, takže byl v pohodové situaci a dá mu to na pravou nohu. Kdyby mu to dal na levou, tak Vlkanova střílí rovnou, třeba to někdo zablokuje, třeba to netrefí, ale úplně tutová šance. A špatným detailem... Počkej, takže přehrál Koubek Vlkanovovi. Jo, špatným detailem, tím, že mu to dá na druhou nohu, tak je po šanci. Vlkanova na tom se šlápnout, otočit se, zaseknout a byl konec. Jo, a to je přesně to, co, a Peťa má pravdu. Já v český lize to vidím hrozně často a já si myslím, že to je jako odfláknutý. Jo, a už se to odflakuje v některých případech v tréninku. I když třeba v Hradci to tak není, že vím, že Lukáš Vácha na to dává hrozný důraz. Jo. Nahraj na správnou nohu, podívej se, kde on má hráče, musíš mu to nahrát dál od toho hráče. Jo. Vidíš, že je to ortodoxní levá, hraješ spíš do levý nohy. A tohle to, ale řeší se to pořád za mě ještě málo. Další věc, prudkost přihrávek, o který mluví třeba Jaroslav Řebík už 30 let v českém fotbale. Občas to sotva, a stane se to i ve Spartě. Jo, že občas ta nahrávka není taková, pak se podíváš, teď jsem se koukal na 19 Španělsko-Francie, to po sobě střílej ty balony, jako ty fréři, jo. A to hrozně se mi líbí, že to Petr řekl, protože tohle je věc, ve které se liga musí zlepšit. A pak vidíš Hraslína, který tyhle chyby nedělá, prostě, protože je fotbalově vyučený v Itálii a ty detaily dodržuje. Dobrý. Ještě k tomu zápasu s Teplicema, tam musíme zmínit situaci, která pobouřila Teplický, která vedla k rozhodujícímu gólu za Fejryse. Popiš z tvýho pohledu.
Souboj vlastně skoro u vápna Slávie, Ogbusy přikryl míč před dotírajícím Emerem, který vlastně v tom souboji tak nějak jako spadnul a při tom pádu prostě došlo ke kontaktu prostě dlaně Ogbua s jeho obličem. Emer se pak 40 vteřin jako, když to řeknu blbě, válel, já to musím říct, protože Teplice se hodně válely. A Teplice mezi tím získali i míč na chviličku, neodehráli ho do autu, Slávě ho taky neodehrála do autu. Rozhodčí Pechanec to nepřerušil, protože asi viděl, že nejde jako o vážný zranění hlavy. A Slávě dala gol po 40 sekundách od tohohle incidentu. Za mě je to úplně jako nesmysl. Nesmysl to řešit skoro, protože za A VAR... Byla to přerušená útočná akce, VAR se k tomu ani nemůže vracet. Nebo neměl by. Pokud by se vracel, tak by to byla chyba. A za B, jako já bych vůbec spekuloval o tom, jestli to je jako faul, protože prostě frajer ti víceméně spadne. Tam je podle mě ještě důležitý říct jako no. Kontext celého toho zápasu, kdy tam taky. Jako se hodně, častokrát hodně se lehalo. Ale... Já jsem takový, já použím hrůzný anglický slovo, jako, ale tak, jako overprotective, jako že jsem hrozně těm hráčům jako jsem s nima. Chudinky to jsou. Takže já jsem si na tom furt jako nezvykl, tam někdo leží a říkal, do prdele, oni mu urvali koleno, ty vole, pošlete tam někoho, on pak běží ten borec. Takže já jsem druhý den četl rozhovor s Tomášem Petráškem po zápasu s Hradcem, kde dostal asi podle všeho nějaký jako hrozný dostal, dělo do nosu. Dostal rameno od Kuby Řezníčka. A prej hned vstal a v tom rozhovoru říkal něco jako ženě jsem slíbil, že se před jako synama nebo před dětma nebudu válet na zemi. Tak jsem hned vstal, i když měl jako podezření na zlomený nos. A to je jako dobrý kontrast. Dostal i v prvním poločase na Ložního na Kotník, ale festovně. Jako jo. Trošku nechtěně, ale festovně. A taky jako chviličku si jako poležel a fakt chviličku pak hned vyskočil na kolena, ještě chvilku, jako bylo to prostě bolelo, jo, vůbec odmít jako ošetření a vyskočil hnedka, takhle to má vypadat, ono to bolí prostě těma kolíkama, jo, a tak jenom chvilku se jako oklepal a byl nahoře a tady potom střetu s Kubou Řezníčkem, za mě to nebyl to loket, bylo to rameno, teda bylo to nešťastný, ale dostal hroznou ránu teda a Řezníček je taky tvrdák, že jo, tak prostě si chytnost, no tak ho ošetřili a byl zpátky za chvíli s Řezníčkem si plácli, jak to má vypadat. No, a jako to je to úplně zajímavý, jiný přístup a to no, je to... Ještě jedna věc, jako ten Ferre se tam válí a 40 vteřin se furt válí a oni bránějí. No, jako a jako já bych, tak jako co ty jeho spoluhráči, tak on je tam nechá. Jako co si chce vydobít, jo? Jo, tak a když viditelně mu nic jako není, jo, tak co... Když to bylo, já nevím, kolik, to bylo 10 minut do konce? No ne, to bylo, no, tak to bylo 83. 80, no, no tak, no, před tím gólem, no, tak jako... Já bych tomu měl jednu věc ještě. Povídej. Možná si naběhnu teďka a možná hodně lidí rozlobím, ale co se mě týče, a viděl jsem vlastně hodně zápasů teďka za těch prvních 5 kol, tak výborné výkony rozhodčích, kteří... Samozřejmě i v spolupráci jsem tam s VAR, ale prostě jsem se zachytnul sám sebe v situacích, kdy jsem si říkal, pádi, to nebyl žádný faul a potom, když jsem to viděl ve spolupráním záběru vlastně z té kamery, tak to byl faul, nebo naopak vlastně to správné posouzení situacích sporných. Já vím, že ono to někdy prostě štve s tím videorozhodčím a že to trvá a že vlastně i ten gol třeba v Jablonci potom vzbudil emoce, protože člověk se těší a raduje se, že dal gol a pak mu to vlastně ten videorozhodčí vzal, ale za mě nebo v mých očích prostě ti rozhodčí odvádějí velice dobrou práci. A co se mi i líbí, na jednu stranu ze strany rozhodčích, že jsou vlastně konsekventní, co se týče chování laviček a stafu vlastně mužstev. A zase na druhou stranu musím kritizovat prostě to, jakým způsobem vlastně jo, ty lavičky, trenéři nebo celkově ty realizační týmy vlastně mezi sebou spolu komunikují a vlastně i vůči těm rozhodčím komunikují. Všechno chápu, emoce jsou při fotbale a to do fotbalu i patří, ale prostě nějakou určitou kulturu je potřeba do toho dostat a já si myslím, že ti rozhodčí vlastně teďka tím konsekventním používáním žlutých karet jsou na správné cestě.
Dobře mluvíš, Petře. Ale já s tebou nebudu souhlasit v jedné věci teďka, Peťo. To je fíkovo téma. Co? A určitě. To je právě v tom Jablonci, mně přišlo alibistický právě ten gól, co dal Puškáč, že rozhodčí Machálek to neodpískal, protože to bylo od toho 5 metrů. Jako rovnou. Rovnou, jednoznačný faul. A tohle to, že to neodpískal a nechal to dohrát, jasně, když to není jasně jasný, tak nechám dohrát, pak se podíváme na VAR. Ale tohle bylo úplně tutový. A tím zase rozbouřil toho kozla. Frýz byl poměrně v klidu, jo? Ale od Luboše Kozla to tam lítalo teda festovně, jako celý zápas, jo? Protože ty rozhodnutí šly proti ním trochu, většinou správně teda, ale tohle mě přišlo alibistický, víš, jakože proč to nepísnu rovnou, když to je takhle jasný? Hele, chápu, my jsme měli častěji vlastně takovéhle schůzky s rozhodčíma. Před každou sezónou vlastně přijde do každého mužstva rozhodčí, který nějakým způsobem objasní nové pravidla, jestli nějaké jsou, a prostě nastane diskuze. A vlastně tady v Německu to funguje tak, že vlastně přijde rozhodčí, který nám přinesl i video ukázky ze zápasu a nechal nás prostě posoudit v té rychlosti toho zápasu, nás posoudit, jestli to byl faul nebo ne. A musím ti říct, že už jenom tady ta zkušenost vlastně mě tenkrát jako hráč nebo jako trenéra vlastně hodně ovlivnila v tom, že jsem pochopil, že ten rozhodčí to má sakra těžký. Jo? A pokud ten rozhodčí vlastně v té milisekundy si není jistý, tak já považuji VAR za výbornou věc, pokud se s ní správně pracuje, pokud vlastně to funguje všechno, ta technika, protože v mých očích potom ten fotbal je opravdu spravedlivější a pokud ten rozhodčí vlastně v té situaci si není jistý, tak proč to nevyužít? Jo? Já to nevidím nějak špatně, chápu ty emoce, chápu potom vlastně, že je člověk naštvaný, ale zase to je vlastně potom práce pro nás, pro trenéry a pro ty stav, kteří vlastně kolem toho hřiště skákají a běhají, abychom to dostali do nějakých rozumných, já nevím, jak se to řekne, rámců. Jo? Takže ono, ti rozhodčí, oni mají obrovský těžký job. Ať pískne, co pískne, vždycky bude jedno mužstvo naštvaný nějakým způsobem, jo? Ale trošku víc možná pochopení pro situaci těch rozhodčí si myslím, že jenom tomu fotbalu pomůže a jak říkám, v mých očích odvádějí prostě opravdu velice dobrý výkon. Petře, řekni mi rovnou, prosím tě, jak se ti líbil Baník na Slovácku? Baník na Slovácku, tak jako Slavia, Sparta, rotace, 7 nových hráčů do základní sestavy, co mně se líbilo oproti Spartě a Slavii, je, že trenér Hapal změnil rozestavení oproti pohárovému zápasu, což si mých očí vlastně mu i tomu mužstvu dává do dalšího vývoje sezóny vlastně určitou flexibilitu a tím i nečitelnost. Samozřejmě pokud ty principy té hry vlastně zůstávají. Jinak Baník hrál aktivně, nedařilo se mu moc dostávat do vyložených šancí, ale v mých očích nebylo nějakým způsobem vidět, že by vlastně měli ten těžký zápas s Kodaní v nohách, krom jednoho hráče, Sheen, to mám velice rád, považuji za výborného fotbalistu, ale ten mi přišel prostě, že byl hodně unavený ze začátku. Paradoxně to bylo Slovácko, který jako první vážně zahrozilo a měli dvě velké šance po sobě, nádherná střela do pravého horního vinklu, kde brankář Holec famózně zachránil a potom vlastně myslím v 36. minutě Hoffmann si naskočil na centr, výborná hlavička, tlačil to do země a já jsem se na to díval vícekrát, jako to bylo úžasný, jak Holec, jak rychle prostě se tam ještě dokázal dostat a jak ještě dokázal ten balon vyrazit. Na druhou stranu Kubala měl vyloženou šanci v prvním poločase, kdy se dostal do 16 mezi dvouma bekama a bohužel střílel prostě přímo na golmana. A když už to vypadalo prostě, že se půjde za stavu 0-0 do kabin, tak Slovácko vlastně po střele Kohuta, kterou tečoval ještě Haluš, se dostalo do vedení. Baník v druhé půli do toho šlapal, chtěli za každou cenu vyrovnat, měli i šance, když se do nich dostali, bohužel tak je neproměnili. Na druhou stranu musím vyzvednout velice dobrou defenzivní práci Slovácka, kdy vlastně opravdu oni
za těch posledních pár let se naučili výborně bránit a bylo to prostě cítit, nedávali Baníku moc prostoru. A když už se prostě Baník do té šance dostal, tak toho bohužel nevyužil. A to je možná jedna věc, která mě na Baníku trošku chybí, takový zabijáci, takový prostě hráči typu Haraslína, typu Krasnýho, typu Chorého, kteří prostě opravdu v těch finálních fázích toho soupeře prostě dorazí a bez milosti prostě využijí tu šanci, i když by to byla třeba jedna jediná. Tam si myslím, že Baník má ještě na čem pracovat a jinak možná ho to teďka možná i okradlo trošku o ten postup před Kodáně a i teď o ty body na Slovácku. Můžu se tě zeptat na tvůj dojem z Michala Krmenčíka, který dostal, myslím, půl hodiny? Přišel mi prostě nerozahnanej, přišel mi takový těžkopádný, přišel mi nenatrénovaný, hodně se vztekal, hodně se divil. Jako samozřejmě je to první zápas, nevím, v jakém fyzickém stavu se vrátil do Čech. Dal bych mu čas, určitě pár kol, pár týdnů, aby potrénoval, aby se do toho lépe dostal, aby nasál i vlastně ten styl hry Slovácka pod trenérem Westem a potom bych to až hodnotil. Fajn. Petře, díky moc, že jsi s náma strávil tuhle tu první hodinku téhle ligy na ruby. Mě to moc bavilo, díky moc za tvoje postřehy a budeme se 100% těšit na příště a při jiných příležitostech. Děkuju, taky se těším. Mějte se hezky. Čau, ahoj. Petře, čau a díky. Čau. Je čas připojit Kvásu. Kváso, ahoj, těším se na tvůj pozdrav a rovnou pak na váš Sigmou. Zdar a sílu, pánové, a snad i nějaké dámy. Sigma nebo Sigmička, Adame? No hele, Sigmička, tak ty cpeš Klimenta do nároďáku, tak to je Sigmička, ne už? Hele, tak 10 bodů, drží se za silným triem a mám takové deja vu z minulé sezóny, dokonce měli po 8 kolech, tuším 18 bodů, ten start byl dosti podobný. Tenkrát ustřelený Lukáš Juliš, teď Jan Kliment. Nutno zmínit, že se jich drží zatím štěstí. Na druhou stranu jdou mu pracovitostí, takovou i pokorou, charakterem a celkově nějakým jako fajn nastavením naproti. Takže ano, asi Jan Kliment nevydrží zas popírat XG tak dlouho, protože díval jsem se, měl dle této metriky na Vyscoutu střelit 1,35 gólu a má jich 5. Takže ušil z vítečeho bič. Víme. A trefuje body, to je nejdůležitější pro Sigmu, pro Tomáše Janotku, který si cení toho, že to nejsou žádný dorážky nebo snižovačky na 1-4, 2-4, ale jsou to vítězné góly. Sám už zařídil 3 výhry, 9 bodů, takže ano, se štěstím, Mladá Boleslav sahala po bodu, kdyby Vasil Kušej nebo Lukáš Mašek proměnili šance, tak možná i po 3. Ale Sigma si pomohla standardkama a vlastně tím i popřela to, že je mladá a neskušená, protože to je výsada docela vyspělých týmů. Teď ve čtvrtek budeme mít v e-scoutovi Filipa Zorvana, to je další láska pro Sigmičku. Jak se ti líbil? No, mě trošku překvapilo, že šel ze hry, myslím, jako první Sigmák, už odehrál lepší zápasy, na druhou stranu do 2-3 pozic se tam s Janem Klimentem dostal a střídání neřekl bych, že se úplně teda vydařilo, protože Juliš s Klimentem vedle sebe to bude chtít ještě jako jistou dávku nějakého tréninku a zvyknutí si, nevidím je úplně pospolu. Na druhou stranu, co Tomáši Janotkovi vyčítat, když to urveš prostě v poslední sekundě a udělá to body. Já bych spíš chtěl včera zase vypíchnout Jana Klimenta a nejen za ty 2 góly, ale on je prostě cítit i ve hře. Tam vidíš, že hraje s chutí, že konečně mu drží zdraví. Všichni jsou naběhaní oproti jaru, to bylo velký téma samozřejmě tady na Hané, jejich fyzická kondice teď vypadají dobře, mladí tam přinášejí, jak říká Tomáš Janotka, občas naivitu nesmyslnou, ale občas geniální věci, to k tomu patří a my s tím jsme spokojení. A když se dívám na to známkování, tak bych ještě pochválil Matěje Mikulenku třeba a z Mladé Boleslavy Tomáš Ladrá, 2 asistence, potvrdil, že on je jako jeden z nejkreativnějších útočníků v tuzemsku. Umí vytvořit gólovky, situace. No a samozřejmě Marek Matějovský po vystřídání zase to svoje, velký na standard. Čokváso,
Hele, chtěl jsem se zeptat, já jsem ho tady hypoval ve článku minulý týden, tak jak se ti líbil Vasil Kušej. Je zpátky. Jde Vasil, za mě je teda zpátky, já jsem ho viděl letos několikrát, vždycky se mi líbil a co jsem koukal, tak i spousta jako podpůrných dat, taky v nich je jako třeba v top 5 v lize, co se týče ofenzivních hráčů, tak je to zase ten Vasil z minulého roku. A sorry, já tě jenom rychle doplním, ale on hraje navíc dobře i v těch pohárech. On totiž navíc. Jako pohárová cesta Bolky není úplně jako nejvíc jako z těch sexy, jako ty týmy, s kterýma jo, ale on tam jako hraje dobře i v tom poháru. Promiň, Kváso, máš slovo. Hele, čau Barte, čekám od něj ještě trošku víc, protože má ještě navíc, měl tam včera takový momenty, kdy střídal zase super, gól, nádherný první dotek, ještě si počkal vlastně stopen, už ani nečekal, že vystřelí stoper, teď nevím, jestli to byl Pokorný, bod Dohnálek, nebo Hadaš, kdo ho, nebo Mikulenka vlastně, kdo ho navazoval, tak už jako dával tam nohu na poslední chvíli, on si to ještě jedním dotykem připravil, nezazmatkoval a krásně zakončil. Na druhou stranu, jak jsem říkal, ve druhé poločase ještě to měl jednou nalitý od Ladry na vítězný gól, špatně to trefil, skákal mu to tam asi nemusel to řešit halvole, možná na dva dotyky a ještě si vybavuju jeden moment, když jsem si to pak projížděl znovu první půli, který smrděl penaltou, nechal se tam obejít taky Hadašem, řešil to tak na hranici vápna takovým soubojem, tak to bych mu vyčet, jinak jo, jinak je cítit, že asi evidentně už našel nějakou symbiózu s trenérem Holoubkem a ještě kdyby hrál od začátku Marek Matějovský, tak si troufám tvrdit, že by byl ještě platnější, protože to je, ti dva jsou na sebe velmi napojení a tam je velká síla. To mě trošku mrzí, že vlastně hráli spolu jenom v tom závěru. Kváso, ještě k Signě. Lukáš Juliš je v pohodě s tím, že je až dvojka za Klementem? No není, to víš, že není. A Tomáš Janotka to jako sympaticky přiznal, jako kdo by byl. A seš tady minulý rok víceméně největší hvězda týmu a najednou vlastně máš, já nevím, 60 minut za 5 utkání, tak na hlavu to je složitý. Na druhou stranu, já jsem se byl podívat minulý týden na tréninku a Lukáš Julič opravdu jako vzal to za správný konec, maká a čeká na šanci. No, tak ono opravdu, kdo má 5 pohromadě, tak vidí, že Kliment nejen, že fakt jako se trefuje, tak jak se Lukáš Juliš trefoval loni, ale přispívá té hře. On další 2-3 situace připravil Mikulenkovi, nabídnul Zorvanovi svým dobrým pohybem, takovým sklepnutím. Vlastně de facto i ten závěrečný roh v té poslední sekundě udělal jenom díky tomu, že se dobře rozběhl. Fulnek ho tam musel zakřižovat, byl z toho roh, pak si naběhl, vytrhl se půl Krabovi, na přední tyči to líznul. Takže tam je vidět fakt velký lauf a troufám si tvrdit, že vidíme toho Klimenta, jako jsme ho naposledy viděli pod Martinem Svědíkem ve Slovácku, než potom vlastně odešel do Visly Krakov a já jsem se ho na to včera ptal, tak on mi říkal asi jo, asi člověče, jsem fakt se takhle nejlíp cítil právě pod Martinem Svědíkem, který mi připomíná Tomáše Janotku, nebo spíš naopak, Tomáš Janotka mi připomíná Martina Svědíka, vidí ve mně nejen ty góly, jo? Oni měli před sezónou interní rozmluvu mezi čtyřma očima a Tomáš Janotka ho ujistil, hele, i když nedáš první 2-3 zápasy gól, neřeš to, seš pro mě jednička, vidím, že tady prostě makáš, přispíváš týmu i nějak jinak, přijde to v pátém kole, tak to přijde v pátém kole. Tím on se uklidnil, přišlo to vlastně na Dynamo hned dvakrát a spustil něco, co v sobě má. Měl to ještě potom na začátku angažmá v Plzni, jestli si vzpomenete, jak tam i vystřílel Ligu mistrů, pak se zranil a fakt se na něho hezky kouká. Kváso, když tě máme připojenýho, uvidíme se zítra na pivu, na což se moc těším, ale je ještě nějaký téma, který chceš teď v Lize na ruby otevřít, zmínit? No, já ještě se zastavím u výroku trenéra Davida Holoubka po té prohře. Padl dotaz na tiskovce, jestli taky neuvažovali nad odkladem ligového utkání, když mají tu možnost tím, že vlastně bojujou o základní skupinu konferenční ligy. A mě zaujala odpověď, diskuze byla, ale bohužel pozdě už to nešlo. Uvažovali jsme o tom, abychom si trochu oddechli, protože za posledních 22 dní máme asi 8 zápasů, to je pro lokální kluby, jako jsme my nebo Olomouc, hodně těžká porce, ale bohužel. Tak já jsem se díval na stránky, v organizační struktuře asi 5 manažerů, ředitelů, mají v realizačním týmu vedoucího mužstva a nešlo to, tak já nevím, já tam cítím lehké podcenění, protože teď toho možná litujou, včera jim nešli minimálně teda v prvním poločase nohy, působili lehce ospalé a nepokryli 3 standardky, tak to samozřejmě asi nemusí úplně nutně souviset s tou fyzickou únavou, ale
ptáš-li se mě, co bych vypíchnul, tak v negativním kontextu tohle. Prostě slavení postupu a zapomeneš na povinnosti, je pochopitelný úplně. Kláso, čau. Já mám taky jednu věc, za mě si teda málo adoroval Marka Matějovského, to prostě... Ale trošku adoroval. No, málo, ale málo, u mě to musí být vždycky trošku vyšperkovanější, ale víš, kdo mě zajímá? Mě zajímá Patrik Vidra, protože konečně pro mě hraje post a pravidelně, který, na který podle mýho názoru patří. Jak vypadal? No mě... Ahoj, fíku, čau. Marek Matějovský, no dobře, no, tak ještě mu dám dvě věty. Kdo máte čas, puste si ještě ve druhé poločase zhruba, nevím, 70. 80. minuta rozehrával těsně za polovinou hřiště standardní situaci, přímý kop. Všichni čekali, že bude nakopávat dlouhý balon někam na zadní tyč do vápna a on všechny překvapil, že kolem zdi, kolmicí, vlastně našel Lukáše Maška ve vápně, který měl z ničeho nic, ani si podle mě nemusel připravovat míč prvním dotykem, ale rovnou střílel, byl de facto před stopenem, střílel teda vedle, ale to jsme se na sebe jenom s kolegy podívali, že to byla ta jeho genialita, takže ano, Jirko, omlouvám se. A dobře, Patrik Vidra mě překvapilo, že šel o poločase ze hry, protože mně nepřišlo, že by byl jako úplně zralý na vystřídání, měl tam taky nějaká ztráta, na druhou stranu i dobré vyvezení míče, dobré otáčení těžiště, tam jsem si říkal ano, vzpomněl jsem si na tebe, fíku, Rodri, něco málo tam bylo. Na druhou stranu, teď zpětně musím říct, že to střídání se Davidu Holoubkovi povedlo, protože Sakala vlastně de facto po chviličce dal gól, který mu připravil Ládra krásným průnikem, Matějovský se pak povedl taky, takže asi možná si stěžoval na nějakou únavu, nedivil bych se tomu, říkal David Holoubek, že za sebou mají vlastně emočně vypjatý ten čtvrtek, slavili v Loveči v Bulharsku postup, který mu možná málo kdo, jako, nebo málo kdo ho predikoval, takže spíš si myslím, že tam byla hrála roli únava. Čekám od něj ještě víc, teda, Jirko, abych Patrik, to zhrnul. Patrik odehrál z těch prvních zápasů, myslím, úplně všechno, jakože to... A jsem rád, že ho teda přesunul do zálohy. David Holoubek, jsme to komentovali po prvním kole, kdy první poločas naprosto otřesnej v Jablonci, tak hrála Mladá Boleslav dokonce na tři stopery. Patrik Vidra hrál třetího stopera, ale ani to nebylo tak, jako že by se zasouval do té zálohy. Prostě hrál rigidně toho stopera od druhý půle, když ušli do deseti, tak ho přesunuli do zálohy. Od té doby tam hraje furt. Hraje zatím za mě výborně a myslím, že se i docela dobře v posledních zápasech doplňuje s Langhammerem, což je jako hráč, na kterého jsem trošku zapomněl upřímně, vím, že byl hodně už od 16 let považovaný ve Slávě jako za obří talent a pak trošku jako zapadl do jako v lesa té druhé ligy a vlastně jsem jako hrozně rád, že ho teď jako můžu vídat konečně pravidelně v první lize a zatím mě docela překvapuje. Trošku bych Langhammerovi četl chování při prvním gólu Mikulenky, tam si myslím, že ho při standardce bránil z opačné strany, tam prostě se musí do toho souboje dostat a ne, že jako Mikulenkovi to spadne na koleno metr před brankovou čárou z malého vápna, vlastně dává gól, čímž narážím i Matouše Trmala, samozřejmě těžký, skvěle zahraný roh od Jiřího Slámy, ten to tam levačkou kroutil famózně, blbě se tam dostává, ale nemůžeš dostat tři góly ze standardek a jinak, ano, Barte nevypadal špatně, taky to tam párkrát vyvezl, na druhou stranu ta konkurence v tom středu zálohy je docela velká, ještě teď zmíním znovu Sakalu, zmíním znovu Matějovského, Mareček, včera nenápadný, ale taky umí dát gól, víme to všichni, takže docela na výběr oni tam mají. Kváso, díky moc. Doufám, že si taky děláš žízeň jako já, že budeš na zítra ve formě. U tebe to zrovna nemám obavy, vole. Hele, mám-li být upřímný, mám za sebou náročný víkend, svatba kamaráda, ale budu ready na úterý. Ty vole, počkej, tak hele. Takže budeš na vlně. Na vlně. Přesně, chytil ten správný rytmus, ty vole, herní. Kváso, uvidíme se, těším se. Čau, díky. Čau. Ahojte, čau. Kváso, čau. Trochu jsme se zakecali a bylo to hodně příjemný, tudíž já operativně měním plán Ligy na ruby, zápas Liberec Pardubice, který viděl Bart, přesuneme do bonusové části, kde budeme ale ještě řešit zákulisí Rahmanyho přestupu, tak trochu, karty pro trenéry a Macnera a jeho strach z Pyra. Díky moc, jestli jste doposlouchali až sem, vážíme si toho, klidně vás zveme i na tu další část, která je na liganaruby.cz. Moc děkujeme, uvidíme se příští týden, když tak, pokud někteří vám stačí zítra. Tohle, někteří už zítra. A naschledanou, čau. Čau, mějte se. Naschledanou.
Pokračování pořadu najdete v placené části na liganaruby.cz a v prémiové sekci na esport.cz. Děkujeme vám za pozornost a přejeme příjemnou fotbalovou zábavu s Ligou na ruby.